A vítám vás u dalšího tutoriálu na DirectX na verzi 9.0. Mám Windows 10, funguje to i na Windows 8. Chcete si zahrát GTA San Andreas a stažený, chtěl bych si musel zahrát. Jenomže se mi zobrazí taková tabulka, tady vidíte, že GTA San Andreas potřebuje verzi DirectX verze 9.0. Uděláme to tak, aby nám to šlo. Opravím, klikneme, tam jsou ovládací panely, tady do vyhledávače napíšeme Hotwin, se nám zobrazí programy a funkce. Zapnout nebo vypnout funkci systému Windows. Rozklikneme. Tak, teď se nám zobrazí tabulka a najdeme si složku starší komponenty. Teď si rozklikneme, tak tady vidíme Direct Play. To si zaškrtneme, dáme OK.